Čaute lidi, dneska čaute lidi, je dneska pondělí, je? Pondělí 5. Pateho, no. A my právě odjíždíme do Chorvatska. Dědovi jsme předali domeček. No, zloději mají smůlu. Čaute. Čau domečku, no, čaute. Ty co s dělníkama? Čau Venco. Pošepuju, neboj. No. Máme narvaný kufr. Úplně brutálně. Všecko tady máme narvané, jsme to tady všecko narvali. Lednička se mnou jede. Ano, lednička s náma jede. To je kamoš od Jondy, že? No. Tady mám věci, všude ani tady nohy pohodlně nedám. A na bolest ucha máte do toho, do ucha? Máme všecko. Mám takové skapky s takovou pipetou. Ale teď jsi mi připomněl, že si musím koupit na plasti na opary ještě, vidíš to? Já mám ty tři. Na plasti na opary. Ale já mám přímo kapky proti zánětu, preventivně, chceš? Tam je lékárna, když tak. Tam když tak je. Jo. Nech si to když tak ty, kdybys byl v bazénu tady. Tak se mějte krásně. Čau. Teďka šel ještě nakoupit nějaké věci, ještě tady koupil nějaké věci, co jsme zapomněli. Ale nakoupil. Teď ještě lije vodu do ostřikovačů. Pořádně. Dej se. No, koupil mi kolu, bo už mě je samozřejmě špatně od žaludku. Protože jsem ve stresu z té cesty a ze všeho, protože je to náročné. Mám stres z toho, aby Jonda prostě byl v pohodě, aby neřval. Takže dokud to zvládnem všechno v pohodě. Už nechceš? No to z toho snědl teda. Tak dej. Ty chceš jablíčko, není možné. Tak dáme jablíčko. Tak si vem jablíčko, je tam i jinak tarinka, tak si vem co chceš. Ale já nevidím jablíčko. Tam je dole jablíčko nakrájené. Dobré? Tak papej, jo? Papáš? Hej, víš co, Evi? Jenom je praskl ten, já nevím kam tam dát, aby se to nevylilo. No, tak to někde opří na no, mezi kde? Věci. A to jako aj vyteče, to je úplně to, to bude nám smrdět aj tady možná. Já nevím, co s tím dělat jako. To moje prasklo, ne? Jak jsem to oddělával. Ježiš. To prasklo úplně. To nám to hezky začíná. To bude ale, to tu bude asi ale smrdět. No nedávej to hlavně nikde mezi jídlo, jo? Já nevím, kam tam dát. No, tak někde mezi... Tak jestli to jídlo je v tašce, tak to tam dej, no. Tak my jsme vyjeli. Před chvílí řval Jonda. Po 10 minutách v autě, že už chce být v Chorvatsku. A teď po 15 minutách stojíme v koloně už, jo? Takže... Paráda. Super. Mám já nechci stát v koloně. Ne, to jenom tady se opravuje most, víš? Musíme chvíličku počkat a už pojedeme. Tady je semafor jenom. Jsem zvědavá těch 11 hodin, tyho z Jondou v autě. Jsem musela říct, že tam za chvilku budem, protože se rozbrečel. Protože jsem mu říkala, že pojedeme dlouho přes celou prostě Slovensku a to. On tam dosáhne na to hraní? Se rozbrečel. Vytunili jsme mu tady to, že? Chceš si to vzít do ruky teďka? Ten tablet? Já jsem to musela přilepit lepicí paskou, tablet. Protože jsme zapomněli koupit takový ten... to zahačovatko na to. Tak se teďkom tam díval z nakrtká pandu, že? No, tak se tam dorty. Dorty? Jo, koukej. A to tak může hrát? To jsme mu to asi do ruky není, ne? Chceš si to vzít do ruky? No. Ne? A nechceš si sundat kšiltovku? To je horko. Pro mě to bude dýšet. No dobře, no. Nemám víc se otevřít okno? Teď jo. No, takže. Tak my jsme na odpočívadle v Piešťanech. A Jonášek se chce pojít na prolisku, my chvíličku se protáhnem. Tak přijď, no. Se protáhnem a dáme si něco k jídlu. Ještě mi tady zase upatlala, vidím čočku. Je, tady to stlumíme. Tady to stlumíme. Tak, já počkám, než oni přijdou. No za chvilku, zatím máme před sebou, za sebou teda nějakých 200 km, 150. A dneska nás ještě čeká nějakých ještě asi 400, 500. Ale zatím v pohodě cesty, jako, takže uvidíme, no. Dáme jídlo a pokračujeme dál. A tam je Jonda. Dole někde. Tak už jsme vyjeli zastávku, dali jsme si výborné řízky. Taťko, dobře jsi to nasmažil. Mámko, dobře jsi to nachutila? Jo.
Takže pecka. No, a ještě nás čeká asi 500 km do Varaždinu. Ještě 500? Víš, jsi jako malá, ty jo. No, já jsem velká, víš. Tak já jsem pod patky, no, tak promiň, že ti kazím tady to. No, myslím, že jenom za chvilku usne. To je jako ještě 500? Do Varaždina asi, jo. Vole. Nebo nevím, ne, to asi už nebude tak moc. Dívej, prostě mi Jondu. Jo, Jonda jí řízek. Joni, co jíš? Řízek? Je to dobré? Ježiš, ty jsi to celé oloupal. Jest i ten chleba, jo, k tomu? Ne. No, a vyražíme dál. No. Naše první velká zastávka. A další bude tak za 2-3 hoďky, no. A další bude nocleh. Tak my už jsme v Maďarsku, všude kolem nás jsou... Jmenuješ Ferenc Varoš? Větrné mlýny. Tady všude. Jonda má vzadu kino, kouká na Pepinu, že? Celkem teďka musím říct, že pohoda. To má přilepené na to se račce? Jo, jo. No, frčíme tady. Chtěli jsme si... Jo, je tady fajně. Nemoc vychlazené, je tak fajně, že? Jo, jo. Takže pokračujeme. Ještě nás čeká 3 hoďky cesty a budeme... V 7 jsme ve Varaždinu. Varaždinu, přespíme a zítra pokračovačka. Tak my máme další zastavku ve Šembetedemelemeheme. Tak se tady nějak jmenuje. V Maďarsku. A jdeme si díka něco koupit. Já vezmu peněženku, podrž to, prosím tě. Držíš? Držím. Mám jak si natočit. Tak si to vem na ručičku. Takhle a chytni to. A nic tam nemačkej, jo? Tak, Jonašek natačí. Nemačkej tam nic. Hezky opatrně, jo? No, jo. Tak. Natoč tady kamiony. Natoč tady. Kolik tady stojí benzín, natoč. Tam nebo mačka, hlavně to... Ne, nemačka. Ty jsi šikulá. Nastavení, víš? Pojď, nic tam nemačkej, jo? Nic tam nemačka. Takže máme tady jednu stavášku. No. Benzínky, přestavky, ha? Tak, už jsme v Chorvatsku. Už budeme za 15 minut zhruba na penzionku, kde přespíme. V Varaždině. A půjdeme. A už tohle je fakt dneska plno prdel toho sezení a ty cesty. Jako půjdeme už... tady do pau. A zítra k moři, jo, že? Jsme to už nějak vysvětlili. Jak se vyspíme? Takže slibili jsme mu, že půjdeme na zmrzku, pak se vyspíme, tak už to nějak pochopil. Že on se tak těší, on se chudák, on ani nespal pobek, on byl unavený. Mami, že půjdeme do nějakého pauku. Půjdeme do nějakého dětského parku na zmrzlinu a zítra Jonášku k moři, že? Budeme pokračovat. Jo. Zde nás čeká už asi nějakých jenom 400-500 kilometrů. My bychom za chvilku měli dorazit, tyjo, celý den na cestě. Ale jako v pohodě, nejsem vyčerpaný jako nějak. Jo, ale tak už je to takové úporné, už to je. A Jonášek byl ukazkový, teda na to, jak to začalo všecko, tak byl úplně úžasný. Díval se teďka celou dobu na pohádku. A mám to tady přilepené, aby mi to nespadlo. Jo, jako šikovný, jako no. Bobínek, on se pořád těší, že už chce do toho moře, tak už zítra, že? Zítra už tam budem, konečně. Konečně, dáme si smršku. Jsi hodně učky náš, pipínka si našeho. A půjdem do pánu. A ráždí 9 kilometrů. 9 kilometrů? Ještě 9 kilometrů. Jasně. A zítra už se budeme čvachtat. Kde? V moři, ne? No. No. Jak čvachtat? No čvachtat, jakože tam budeme jako se koupat. Sláva na zdar výletu, už jsme tu. No ještě jakoby úplně ne, ale... Tady máme... První zastávka, první, ne? První přespání. Takový penzionek krásný. No, počkej, už jsem takto. Moje nohy. No, oh. Ještě si dávám boty. V klidu, máme dej čas. Dej si boty, máme času. Tak my už jsme na pokoji. Jasné. Máme takový skromnější, no skromnější, máme to přímo... Nejvící natáčíš v každém hotelu, když já se rovna jsem na záchodě. Jo, no. Já jsem na svítila. Super, máme tady jako sehnat
sehnat prostě po trase nějaký hotel, který by byl ze snídání a za rozumné peníze, byl úplně masakr, jako jo. Ale podařilo se nám v centru Varaždina. Máme tady jednu velkou postel. No ale nemačkej čudlíky, jo, protože tady by nám pak přinesli jako třeba pizzu a pití a... A víš, jak to bylo v Sám doma? Jak ten Kevin utracel a... Že? To volalo. No? Jak to? Já nevím. No, tady pak si pustíme klimu, ale víš co, asi nastavíme nějak, Kevin, no? No, se vyklimuje. No právě, že ji pustíme, jak půjdeme pryč, a se to tady vychladí. Jo, ty si na to zachodíš, že? A se to tady vychladí. Přesně tak. No, cesta, musím říct, že cesta jako byla fakt dobrá, jako protože nebyly žádné kolony, nic, bylo to jako super, úplně málo aut celkem, takže úplně super, hodnotím to jako zatím velmi, velmi kladně. Takže tak, a my teďka jdeme dolů si ještě pro občanky, jdeme si tady vzít nějaký kufre, hlavně počítač máme ještě v autě a tak to tam nenechám. Je tady nějaký sejf nebo něco? Asi ne, že? No, a tak to bude snad v klidu. Je, Joni, to je jak ta skříň v Narnii, že? Letopisy Narnie, všech tam vždycky vlezli a vylezli v tom sněhu. Vzpomínáš si na to? Co? Ty jsi to asi neviděl, že? Ne. To je no. Pohádka. Pohádka, no. Takže tak my jdem pro ty pasy, teda pasy občanky. Jo, jo. Určitě. Jo, my už fičíme. Jonda, přidej, tati. My fičíme teďka do centra. Já si dám tady nějaké pivko, je jich asi jedno. Já si taky dozdám. Sice pozor, protože já jako jsem jako diagnostika piva, takže se z toho možná poseru. Jako. Protože jako já mám rád dobré pivo a když mám nějaké třeba špatné pivo, tak moje střeva toho nevezmou. Já jsem vždy potíže vždycky, tak nevím, jestli neskončíme zítra na kastěpenzu. Pak to nepojedeme. Takže to, takže my fičíme a ozveme se potom. Přidej, mami. Co voní, že? Mhm. Voní Varaždin. A je tu teplo, kolik tak je? Tak 28, že? Tyjo. Varaždin. Tak my jsme teďka skončili tady na krásném náměstíčku ve Varaždinu. Já včas si dala, co jsi to dala? Blank, pivo? Kronu? Paní tady byla těžká, říkala, že to je něco na způsob toho Radlera, ale mi teda připomíná ho Gravna hodně. No tam mi zase vec spal zmrzlinu, no tak já si zase... Jo, kdyby někdo zase komentoval, proč mají naše kočár, což určitě takové komentáře budou, tak... Protože budeme chodit celkem velké tury po městech a na pláže, tak... Já ho na koníčko i tahat nebudu, že jako? Jo, já jenom říkám, víš, že zase se najdou rej palci. Já mám Carlsberg, ale celkem dobré pivko. Ale zasičí, jako dám si ještě jedno a bude dobré. Jo, říkám, já jsem vyfasovala jednu zmrzlinu a na to pivko. Ježiš, že budeme stavit zítra na benzínkách, že? Tak my už jsme na hotelu, Jonda se šel okoupat sám. Jo, Jonda je sám bez prchačí. Jonda je sám bez prchačí. My jsme tady krásně vyklimovali pokoj na 25 stupňů. Takže to máme celkem... To je tady horko a hromo. No a že to pustíme potom večer. No a to je pro dnešek všechno. Dneska to je všechno, my si dáme ještě nějaké jídlo. Ráno jdeme na snídaní, máme tu vlastně tento ubytování ze snídaní. No a ráno budeme vyražet tak kolem 9. Doufám, že Evča dobře slyší, protože ona si ráda pospí. Já vstánu, neboj. No. A ať jsme tak kolem 15. hodiny už prostě u nás na ubytování, ať si prostě může Jonda se strašně těší na moře. A já jsem strašně rád, že on to dneska jakoby nějak zkousil, protože on celých 7 hodin v tom autě se ptal, kdy už tam budeme. A tak jsme to jako vykutili tak, že prostě si dá zmrzlinu a to, pochopil to, že ještě pojedeme, takže fajn. Takže to je dneska všechno a jdeme spát a zítra budeme pokračovat ve vlozích. Tak čau.